Co byš něco? Pomoc? Chceš pomoc? Ne. Je to v pohodě? Ne, ty vole. Pozor. Chceš pomoct, já ti pomůžu. Ne, pozor. Všechno zrazení. Jo, kolo. Pozorky, všechno. To je v prdeli. Všechno zrazení. Jajaj. Ty vole, to je v prdeli tohle jako. Co? To je v prdeli jako. Zano, pojdi se. Tak teďka pojedeš domů. Musíš to vést. Zano, můj věc. To je v prdeli. Zano, zano, pojdi se. Jo. Zano, zano. Ty krávo. Ty vás zabudili. No, ne, se pojďme. Ty krávo. Třeba bych to bude. Nebo já nevím, kdo to jako udělal zase. Já bych zkrát jenom. Vždycky vypustí kola, nějaký kretén. Nechápu to. Třeba zabít. Všechno zkrát nejde, se podívej. A je za ním. To je v prdeli tohle.